A nyní... Nyní, dámy a pánové, dovolte, abych s úctou, ale i s pocitem velké národní hrdosti pozval našeho dalšího hosta. Je jím paní Madeleine Albright! Dobrý večer, madame, já vám moc děkuji, že jste přijala naše pozvání a přijměte jako výraz mé úcty, a nejen mé, ale i mých kolegů a možná i řady diváků, tuhle malou kytici. Malou. Dobrý večer, to krásně. No, a já vám ji dám, aby vás nerušila při rozhovoru, tak prosím, já vám ji na chvilku dám tady do vázy, která tu není, čili kytka počká. No, ale... Paní Albrightová, vy jste přijela taky, protože vám vyšla teďko čerstvě knížka Pražská zima. Já jsem si tu knížku přečet a zaujal mě už začátek, kde píšete, že jste vlastně v 59 letech nastupovala jako ministryně zahraničních věcí Spojených států, přesvědčená, že o sobě všechno víte, že sebe znáte a že to mělo jedinou chybu, že jste se neznala. Že jste nevěděla podstatnou věc. Ne. To je vlastně unikátní případ, kdy jste se dozvěděla z novin kus svý vlastní minulosti, že? Ano, pravda je, já, když jsem se stala velvyslankyně v UN, tak najednou začali lidi mě psát dopisy, hlavně řekli, já potřebuji peníze nebo vízum. A nějaký lidi pak opravdu řekli, my jsme znali vaší rodiny, ale všechny jména a data byly špatný, protože například někdo řekl, já jsem chodil do školy s vaším otcem 1915, což bylo nemožné, protože se narodil v 1909. A pak, když já jsem, moje jméno bylo tam, jako aby byla Secretary State, a právě jsem byla v Bílém domě s konzulantem, oni se, že... dostala jsem dopis od někoho, který všechny data a jména všechny byly správný a řekli, je, my jsme znali vaší rodiny, to byli opravdu báječní Židi. A já jsem se na to podívala a nevěděla, jestli je to pravda nebo ne, ale když jsem byla s těma advokátama, oni si mě ptali všechny ty otázky, co se normálně ptají, jestli jsem platila daně nebo jestli někdo pro mě pracuje. A pak nakonec řekli, my se vždycky ptáme jednu otázku všech lidí. Je něco, co jsme se měli vás zeptat, co jsme se nezeptali, co byste nám chtěla říct? Já jsem řekla, je to možný, že já jsem židovského původu. A oni řekli, no to nevadí, náš prezident není antisemita. Tak to, co pak stalo, že jeden žurnalista chtěl o mě psát a začal se dívat trošku na ten můj background a když já jsem byla Secretary State, tak on přišel do mý kanceláře, začal mě ukazovat takový ty příšerný kartičky, co nacisti měli a koho vlastně poslali do koncentračního táboru. A je to jedna věc, vědět, že člověk je židovského původu, něco úplně jiného, najednou zjistit, že víc než 20 mých příbuzných bylo poslaný do koncentračního táboru. Tak v té době už jsem byla Secretary State, bylo to trošky, bylo to těžký vodět, tak můj bratr a sestra přijeli sem a začali se na to všechno dívat. No. Ale ještě jsme to neměli dohromady, tak já proto jsem psala tu knihu. No ale já jsem si četl s ohromným zájmem, vy taky vlastně tam mapujete celý to období druhé světové války a vysílání z Londýna a tak dále, který mimochodem řídil váš pan otec. Že? Váš pan otec je taky pozoruhodná postava, bych řekl, jaksi obdivuhodná, protože taky je po něm pojmenovaná univerzita v Denveru. Jo. Ale víte, mě zaujal jaksi nějaký jeho výchovný element, který musel mít, nebo profesorský jako profesor. Tak dcera ministr zahraničních věcí Spojených států, první žena v dějinách, že? To je velký úspěch pana otce taky. No ale další jeho studentka, kterou vedl, Condoleezza Rice, opět ministryně zahraniční a dokonce za republikány. Ano, čili měl... se naučil něco jiného od něho. No, ale ne, ale jak se na to díváte, tak to přece... To, co je zajímavé, můj otec byl československý diplomat. Hmm. A v času války jsme byli v Londýně, pak se sem vrátil, pak byl ambasádor do Jugoslávie, pak... přišli komunisti a my jsme vodili do Ameriky a on dostal práci v University of Denver
a byl moc dobrý profesor. A já myslím, že to, co je zajímavé, je, že vlastně ten emigrant diplomatický český vychoval dvě secretaries of state. No. Tak opravdu měl docela velký vliv na to. A to, co je o něm zajímavé, on tak věřil demokracii. A ta kniha, jak to je psané, je to vlastně v třech vrstev. To vlastně o mojí rodině, to je ten začátek. Pak je to, co se všechno stalo v čase války, jak ta válka, co byla diplomacie. A pak třetí vrstva toho je, jak je to těžké dělat úplně morální rozhodnutí. Každý si myslí, že všechno je buď to černý nebo bílý. Tak já myslím, že on tomu opravdu dobře rozuměl a byl báječný otec a báječný profesor. Mimo jiné mě zaujalo, jestli dovolíte, taková malá impertinence. Tam jsem četl, že jste byla hodnocena jako dobrá žačka asi v 10 letech, jenom jste měla 4 ze zeměpisu. Ano, to bylo trošku blbý. To mě malinko potěšilo, protože jsem si říkal, že bych ještě mohl být ministrem. To je úplně možný. Já myslím, že učitelka by nevěřila nejenom, že jsem to neuměla, ale pak jsem jela do všech těch zemí, kde jsem nevěděla, kde jsou. Jo, to čili pro vás to byla velmi dobrá funkce, že jste si to konečně mohla všechno prohlídnout. No a pak jsem si našel pár výroků, které mě zaujaly vašich a které se mě zdají zajímavý. A tenhle ten obzvlášť. Abyste pochopili Evropu, jste řekla, musíte být buď genius, anebo Francouz. Ano. No a co tomu říkáte? My se tady teď meleme s tou Evropskou unií, každá země po svým. Jaký na to máte vy pohled, jako člověk žijící ve Spojených státech a se zkušeností ministra zahraničních věcí? No víte, tahle kniha vlastně ukazuje všechny ty problémy, které tam byly v 20. století, jak lidi se hádali, země byly malý, každý neměl rád svého souseda a hádali se furt. A právě proto jsem myslela, že udělat tu Evropskou unii bylo moc důležitý, aby si lidi rozuměli, aby opravdu lidi mohli cestovat, pracovat v jiných zemích. A jako Američanka, pro nás to bylo a je to důležité, aby byla silná Evropská unie. Mm-hmm. Protože Amerika potřebuje partneři a my jsme docela všichni stejní a ta partnerství mezi Evropou a Amerikou je opravdu, se potřebuje, aby jsme fungovali v světu. Tak když se teď díváme na to, jaké je to bordel, tak se s tím něco musí dělat a já myslím, že je to důležité, aby Česká republika v tom byla. A ne, aby se najednou se rozhodlo, že s tím nechcete nic mít. A já myslím, že to důležité, že ta Nobelská cena byla vlastně daná s tím, aby lidi chtěli s tím něco udělat, že něco se s tím musí dělat, protože je to důležitý. Je to důležitý pro vás, ale taky pro Ameriku a pro svět. Tohle je taky váš citát. Američané sice velkoryse podpoří konkrétní humanitární projekt, ale zahraniční pomoc jako celek je asi tak populární jako ptačí chřipka. Jo, ale to je pravda, protože hlavně Amerika je velikánská země a můžeme tam, lidi si myslejí, můžeme fungovat úplně sami, což nemůžeme teď. A taky si plno Američanům vlastně myslí, že dáváme hrozně moc peněz na to pomáhat jiným. A když se člověk dělá takový focus group s Američani, tak oni říkají, že 25% našeho rozpočtu jde jiným, což není pravda. Ale Američani dávají plno peněz a pomáhají a chtějí pomoct, ale nejsme imperialistická země. Amerika nerada okupuje jiné země. Tak proto je to dobrý, že prezident Obama teď skončil tu válku v Iraku a skončívá to, co se děje v Afghánistánu. Co myslíte, jak dopadnou ty volby? Bude to za pár dní? Obama vyhraje. Jo? No, tak vy jako demokratka musíte být přesvědčená. Ano, já jsem přesvědčená, ale hlavně doufám, že vyhraje, protože já myslím, že je opravdu dobrý prezident, pracuje a zkouší opravdu být partner. A jak lidi opravdu si můžou domnívat, já Romney nepodporuju, já myslím, že on tomu nerozumí. A je to důležité, aby teď v 21. století se Amerika dívala na ty problémy, které se teď dějou, ne na to, co se dělo v 20. století. Že opravdu se potřebuje rozumět to partnerství a ne se hádat s každým. A řekněte mi, ale jestli to je možný vůbec, tak vy jste byla ministryní zahraničních věcí za Billa Clintona, že jo? A pohádali jste se třeba někdy jako o nějaký problém, který souvisel s výkonem té
funkce? Nemyslím ani s tou prezidentskou, protože si myslím, že on má určitou jaksi dominanci prezidenta. Trošku. Ne? Trošku, že? Vofou, zejména v Americe. Ale že vám třeba řekl furt, nebo travuj s Bulharskem, pojď řešit tajhle Čínu. Ne, víte, co je zajímavý o něm? On byl, je hrozně chytrý člověk. Já jsem vždycky řekl, že za prezidenta je opravdu důležitý, aby ten prezident opravdu slyšel věci, které s nima nesouhlasí. A to, co bylo zajímavé, Clinton se s náma všema hádal. Protože řekl, proč tohle chcete dělat, když já chci dělat tohle, nebo ministr jiný ministr chce dělat něco druhého. A pak nakonec on to rozhodnul. Ale to, co bylo tak báječné pro něho pracovat, protože on opravdu respektoval, když někdo měl nějaký jiný nápady. Ale my jsme si dobře rozuměli. On je moc chytrý, báječný, byl báječný prezident. Ještě mě řekněte, pro nás bylo velmi důležité, že jsme vstoupili do NATO a historicky se jaksi píše, že vy jste na to měla velký podíl, za což bych vám rád poděkoval. Ale bylo to tak skutečně? No bylo. musím vám tohle říct. Já jsem vlastně vyrostla v té době, když tady to bylo všechno rozdělené. A já jsem vždycky, pro mě celý můj život, pro mě, co dělá Amerika, opravdu bylo důležité. Amerika nebyla tam v čase Mnichově a hrozný věci se staly. Když my jsme byli v Anglii v čase války, Amerika do toho postoupila, tak všechno se změnilo. Ale když Amerika neosvobodila Československa, Rusové to osvobodili, tak taky se všechno změnilo. A vlastně byla ta linka skrz Evropu. A když já jsem se o tom furt psala a učila, já jsem psala o tom, co tady se dělo v 48., když Firlinger jako sociální demokrat zradil všecko, nebo co se stalo v 68., když Sověti zase tím napadli sem, tak já jsem furt viděla, že tato země a druhý byli za tou železnou oponou a že něco se musí udělat. Tak když byla doba, když jsme se rozhodli, že budeme zvětšovat ten NATO, mně se to zdálo, že to bylo správné, aby Česká republika, Polsko a Maďarsko byly v té první tranši. A pro mě to bylo opravdu emocionální tam být. My jsme podepsali všechny ty smlouvy, když jsme byli v Truman Library a dělali jsme to na stole Trumana a opravdu mě to, bylo to hezký. Já jsem moc ráda, že to vyšlo. A taky se to pak odehrálo v Praze, že jo, byla ta slavnostní setkání. No ale tak asi víte, my máme taky unikát, že jako v podstatě jediný v Evropě máme pořád komunisty jako vzpomínku, my jsme sentimentální a ty mají jako jeden z prvních programů vystoupení z NATO. To už, já doufám, že se to nestane, protože já myslím, lidi se musí, doufám, že si koupí knihu, ale že se z toho poučej, co se stane. Demokratická, je to fragilní, člověk musí opravdu si dávat pozor a volby jsou důležitý a nejdůležitější je vždycky, aby byly druhý volby. Když se vám někdo nelíbí, tak ho můžete vyhnat a mít někoho jiného, ale to, co je nejhorší, je zapomenout na to, co se vlastně tady stalo v 48. A měla byste nějaké doporučení třeba pro českou zahraniční politiku? Ne, já se do toho nebudu míchat. Ne? To, co já si myslím, je Česká republika patří do Západu, patří do NATO, patří, aby byl opravdu partner a vážit si toho, že jste svobodná zem a že tady jsou moc chytrý lidi, hezký taky, a že je to myslet na to, že ta zahraniční politika musí ukázat, že Česká republika je ve světě, že rozumí zodpovědnosti být země v středí Evropy, která má... Jo. To jsme tak probrali, ty světové věci, mně by přišlo škoda to s vámi neprobrat. Ale tady máte zajímavý výrok, že muži, kteří sepsali americkou ústavu, odvedli pozoruhodně dobrou práci vzhledem k tomu, že nad sebou neměli ženský dohled. Jo, to byl problém. Jo. Ale to, co je zajímavé... Česká ústava byla opravdu modelována americkou, jenomže je opravdu něco úplně jiného. Tady mají ženský rovný takový rights a v Americe to ještě nemáme, nám to trvá. Myslíte, že tady mají práva lepší ženy? Je to tam napsané, já myslím, že to asi není pravda, ale je to napsané. V té ústavě? V té ústavě je to napsané. No to my toho máme napsané, jo.
My jsme měli taky napsaný, že jsme jaksi nejpokrokovější země na světě, proto my nemáme takovou důvěru v to, co je psaný, víte. Ale na druhou stranu, a sledujete to třeba, tak myslím, aspoň zhruba uplatnění žen v české politice? No, já myslím, že tam asi není dost žen v politice, je tam pár, ale u nás taky není, nejsou ženy. A není nám dost v kongresu, v senátu, taky čekám, až bude žena prezident Ameriky, to se jednou taky musí stát. No, ale vy jste jeden z těch milníků amerických, vy jste první žena jako ministr zahraničních věcí. Byly s tím nějaký problémy ve Spojených státech? No, lidi řekli, že budou problémy hlavně v cizinci, s arabskýma. A to vlastně vůbec nebylo. A zaprvé oni věděli, že když já jsem přijela, že musí, já jsem ta Američanka, s kterou taky jsem přijela letadle, který měl napsaný United States of America, tak to pomohlo. Ale pravda je, že jsem měla víc problémů s mužem v naší vládě. Jo. Ne, protože všecky byly, to se neříká česky, male chauvinist pigs. Že, no, chauvinistí. My hodně přebíráme teď angličtě. Ale protože oni mě znali hrozně dlouho, mě to hrozně dlouho trvalo se dostat, kam jsem se dostala, tak jsem byla ta maminka, která brala děti do školy, nebo jsem znala jejich ženy, nebo jsem vařila večeři, a nebo dělala kafe. A pak jsem mě to dlouho trvalo, až jsem se dostala. A oni si mysleli, proč oni nejsou Secretary of State, jak jsem se já tam dostala, ta holka. Ale vy jste se předtím ptal, bylo to proto, že Bill Clinton mě tam chtěl mít. A protože Hillary Clinton mě pomohla, abych se tam dostala. Čili tam ta ženská pomoc taky sehrála svoji roli. Jo. No ale tak vy umíte ledat, co jsme tady máme takovou ukázku, se podíváme ještě, aby jsme odskočili na chvíli z té politiky, to nevím, jestli znáte, to by jsem tady rád ukázal divákům. Tak to je paní Obed. Prosím vás, můžu se zeptat, tak to je ve volném čase, ale já vidím, že to je koncertní, jak je si vystoupení. To bylo úplně bláznivý. Chris Bode, já myslím, že lidi o něm znají. Já jsem ho slyšela, když hrál v Bílém domě, a on najednou mě pozval. To bylo v Kennedy Center. Já nehraju na ty bubny, vůbec nemám pojetí, jak to dělat. No a tam to vypadalo, že jste naopak. Ale hlavně on je tak báječnej a bylo to velká legrace. My jsme samozřejmě připravení, pokud byste měla chuť, tak můžeme si zabubnovat. Chcete trošku? Proč ne? Jo, tak já vás doprovodím. A chcete nějaký doprovod? Oni vás trošku doprovodí. Jo, tak musí. Tak pánové, prosím. Tady prosím vás pan Odvárka. Dneska by byla obzvlášť škoda, kdybyste tu nebyl.